97 z Paříže, pan Robert Zbělík.
zápas do podle... Martin Gaňo! Tak to jsem rád. Nevím, že jste tady experti. Nemusím to nijak ani ponoukat. Poprosím do ringu olympijského vítěze ve deseti boji z Barcelony z roku 1992 a hlavního mistra světa z roku 1997 v deseti boji. Roberta Zvělíka! To byl sportovec par excellence, nebo on pořád je. Já když jsem byl opakovaně v Barceloně, tak jsem se byl podívat na ty místa, na ten stadion a moc jsem se tam si lebedil před tou fotografií. Robert nastupních vítězů, no tak zlatá medaile na olympiádě, to něco znamená. Počkáme si na zhodnocení tohoto duelu bodovými rozhodčími. Poprosím oba borce do boxerského ringu, do středu. Jak to viděli rozhodčí? Chvilka napětí. Dva, je to těsný výsledek. 2-1 na body vítězí Martin Sily, červený do red corner, ale potlesky pro Martina Gaňa. Ceny předává olympijský vítěz 10 bojí z Barcelony.